První lednový víkend v Hovoranech. Místní a krojovaní se schází v Sokolovně, aby po roce mohli i na plese ukázat své nádherné kroje, jak jim to v párech krásně tančí v rytmu polky, valčíku či vrtěné. Všichni však netrpělivě čekají na ten nádherný nástup. Nacházíme se v Sokolovně, v Hovoranech, kde pořádají místní hasiči. Počítá se, že již 28. tradiční krojový ples s naší chasou a za pomocí obecního úřadu. My jsme se na to ptali v loni, ale jak se to tak stane, že hasiči pořádají krojový ples? Já to vezmu takto ještě hodně let nazpět. Dřív tady pracoval slovácký krůžek, který pořádal všechny od plesů, hodů, počínaje krojových a tak dále. A teďka už to delší dobu nefunguje. Asi přes 30 let, tak jsme si hasiči jako stali nositelé tohoto folkloru v obci. Požádáme jakrový ples, tak požádáme pětidenní hody a všechno, co ten kolem kroju se točí. Vy jako hasiči jste opravdu tady velmi činní. Viděli jsme vás i na živém betlému, takže do jakých všech akcí se zapojujete? No, zapojujeme se do všech akcí, které požádá, kde jsme potřeba, které požádá obec, které požádáme my. Požádáme krojový ples, ty hody, jak jsem zmínil. Jsme u všech akcí kulturních, kde je potřeba třeba organizovat při různých konání akcí, doprava v obci, zajišťování, toho živý betlem si zúčastníme. Když bývali ty ohňostroje, tak jsme mývali služby a tak dále, takže spolupracujeme, kdy obec potřebuje hasiče, tak tam jsme. Jak máte velkou základnu? No, teďka se to právě počítá, protože se konají výročně valné hromady, tak máme 143 členů. Jsme největší spolek hasičský v okrese. Věnujete se i dětem? Dětem se věnujeme. Máme v soutěžích asi 34 dětí, každý rok se to mění, podle toho, jak vyrůstají a tak dále, takže máme 3 soutěžní kolektivy dětí. A já se teď vrátím ještě tady k tomu krojovému plesu. Co to pro vás jako pro hasiče znamená, že můžete nebo že vlastně organizujete tady ten krojový ples? Jak už bylo naznačeno, tak většina lidí hasičů se točí kolem toho, ať už jsou to chasa, stárci a tak dále, takže to se vlastně točí pořád kolem těch stejných rodin, takže my vlastně se těšíme na to, že se předvedeme kroji, že to vyvětráme, že ta mládež vlastně je to první ples letos, jo, na začátek roku plesové sezóny, no a těšíme se na to, organizujeme to a pak se všichni účastníme a pak, co jsme zařídili tombolu, vyhrajeme a jsou spokojení lidi a ta plesová sezóna se nějakým způsobem zahájí. Tak, teď když jste naznačil tu tombolu, takže se zeptáme, na co se tady mohou dneska lidi těšit. První cenu máme zájezd, který nám věnoval, víkendový zájezd, který věnoval obecnímu úřadu Hovorany. Druhá cena je třeba tablet, který věnoval obecnímu úřadu Terezín. Máme tady grill elektrický, věnoval obecnímu úřadu Čejič a různí podnikatelé, přátelé a příznivci se nám přivezli ceny. Máme 25 hlavních cen, těch hodnotnějších, které se budou losovat o půlnoci. No a myslím, že 140 člen přímých, který lidi vyhrají přímo, takže máme asi 170 cen v tombole, tak si myslím, že to bude tombola pěkná. Kdo dneska hraje k tanci a poslechu? Poslechu hrají dechová hudba Ištvánci, v loni nám hráli taky, v loni se tancovala Moravská beseda a byla krásně zaspívaná, letos se tancuje Česká beseda a kapelníkem slíbil, že to naspívali taky, tak se těšíme. Jako každý rok s chasou nacvičovali trenéři manželé Irena a Martin Kovaničovi. Tentokrát nacvičovali již zmíněnou českou besedu. Jaká je ta tradice, ty besedy se střídají? Většinou tak po dvou rokách. Jaký je rozdíl mezi českou a moravskou besedou? Tak rozdíl je v tom, že moravská je směs moravských tanců a česká zase českých tanců. Takže veliký rozdíl. Je tam třeba rozdíl i v prvcích? Jsou to úplně odlišné tance. Je to úplně je něco jiného, tam jsou rychlejší, pomalejší a podobný si není de facto vůbec žádný, se dá říct. Kromě polky teda, no. To je klasika, jestli je česká nebo moravská, je jedno v celku. Z kolika ti páry jste letos nacvičovali? No, nacvičovali jsme letos 16 páry, máme tři kolečka vlastně svobodných a jedno kolečko ženáčů. Jak jsou šikovní, šlo jim to? Musí. Já jim nic neprominu, takže musí. Jste přísní učitelé. Jak kdy? Někdy musí být ta přísnost. A co? A proč? A jak? A nač? Je to těžký, nepočtečný,
Jinak bychom z toho my diváci neměli tak krásný kulturní zážitek. Krojový ples je první akcí pro nové stárky. A tak jsme vyspovídali prvního stárka a první stárku. Je to vlastně první akce, kterou organizujeme a staráme se o celý průběh tady toho plesu. Jaký byl úkol stárku jako chlapců nebo i celé chasy vlastně, co se týká pořádání toho plesu? No, hlavně na starost jsme měli výzdobu, o tombolu se starali hasiči a jako kluk jsem musel donést i víno pro krojované kolečka. Co se týče přípravy, tak hlavně asi taky chystáme výzdobu, ale většinu věcí asi děláme společně s kluky. Být stárkem a stárkou je pro zvolené členy chasy velká čest, ale také zodpovědnost. Jak to vnímají nově zvolení? Je to veliká čest, protože jste vlastně nejvíce na očích všem a na všech videách všude jste vidět a zase se na ty hory díváte z jiného úhlu, protože musíte se o něco starat a není to jenom tak. Je to určitě veliká čest, celá dědina vlastně si o vás ví, kdo jste tím pádem, takže určitě taky jsem ráda. A máte folklor v rodině, nebo je to taková tradice, která se u vás dědí? Ano, minulý rok byl můj brácha první stárek, i naši rodiče byli stárci, babička kraje chystá, takže to máme v krvi tady. U nás teďka vlastně nebyl stárek, ale mámka byla, takže u nás se to taky dědí, asi z generace na generaci. Hovorany a folklor k sobě neodmyslitelně patří. Jak se zmínili stárci, tato tradice se dědí v rodinách a tím se neustále udržuje. A tak přejeme, aby folklor na dědinách byl nikdy nekončícím příběhem a my mohli neustále obdivovat krásu tradic a krojů. Víjí! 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 Víjí!